Takže čus lidi, vítejte mého dalšího let's play na Minecraft, tentokrát to bude z minihry Bed Wars. Víte, že konečně jsem se připojil nějakou srnou mapu, ale fakt, víš to, já to vykadím, příště, vole. Ten blbě nečekal snad, než ty vole, než se tady připojil na nějakou podělanou mapu, začněme, takže připravte se a už hrajem, co to je za mapu? Tak tu jsem ještě nehrál, je to nějaká novinka. Jo, jsou tu první. Zmrní. Jste v prdeli. Nice, teď. Co debilové? No, tak si sebereme si bronz, aby jsme měli hodně madly. No, to teda nevím, no. No, jak madly jsem hodně. A já nevím, to krásně na 300 fps. No nekecej. Tak jdeme, potřebujeme tyhle věcičky, si hned koupím bloky, tohle mi nebudu umím docela, už konečně jsem se naučil. Tak kupuju bloky, takže bloky, ne všechno. Jak to zradilo. Třeba mi zůstaly 4, takže... Jo, ne, vlastně tady to je jedno, tady vlastně potřebuji 3. Takhle. A brnění si koupíme. Já jsem chtěla držet shift normálně. Dobře, jdeme to dát na sebe a jedeme tam. Střed. A to bude asi střed, jo. Pokládám, že tady asi bude střed. To tuším normálně, tak se to nežere normálně. Za mnou polezu. Jo, ne, tak ještě tam budu, takhle tady postavím ještě cestu. Doufám, že tady nebudou nějaký podkopávači zasraný, ale tady to vždycky pokadí nějak a vždycky prostě to protože nevidím střed, už by šel dobře. Bych nešel někam do pryč. Proč tu nikdo nehraje? A proč modrý? A tak to myslím, že asi jasně nikdo vyhraje. Tak nevím, no, koukám. Že mi neví. Počkejte, to myslím, že toha někdo neřekl. Jo, díky, komu, to jsou komu. No, tady máš 2 jakové. 3. Jdu dobře? Jdu, co, to je na 2 taky snad, kur. No ty vole, to je na 2 taky snad. No tak jdeme, no. Jdeme. Low blocks. Nemám bloky, hajzle. To si tak trochu na si zapomněl, ale zase nepotřebuji tady. Ale že asi snad, že nevidím vůbec nic, ale... Ty vole, tam jenom stáli na tom železu, ty vole, úplně. A prostě tam jenom stáli na tom skvělém železu a my jsme si s tím... My s tím sbírali to železo jak cikáni. Já si teda s dovolením tam vezmu taky jedno železo, jestli si mi tam... Aha. No, tady jsou 3. No, tak v tom případě... Moje irony vys. Já nejsou cikáni. Смотри, tady žele, tady v koženém, teda v koženém. Ne, čekujte na mě, počkej, hajzle, počkej na mě. Jsem rychlejší. Máme stejný. A! Já jsem debil. Tak to bylo teda funny. Ty vole. No nekecej. No ty vole. Jo, tak ještě jednou si to zapneme, vole. Ty vole. Lidi, tak kdo to neviděl, jak jste přetočte, protože to vole to...
No teda, civa, to jsem nečekal, že budu taková lama. No. Tak a potřebuji nějaký železo. Ten debil tam stojí prostě. Železo! Železo si hodně. Yes! Tady rovnou si beru 3. A nebo mi na železné boty. No, to není železo. Tak, vezmeme si myč. Si nechá. Jasně, vyhodil jsem to. Zapomněl, že ten villager je čorka. Co na to budu koukat shiftem. Hop, no to není nic. Ty vole, kolik to je, teď já tam ani nevidím. Si dám teda snad ty vole ten. Ten vole fár, no to určitě. Si dám short proof, no. No. Nemám, já teď jdu na 60, ne? Shit, to bylo vlastně. To je... Ještě líp, než když jsem byl ten šány. No tak to je dobrý teda, jdu ještě na nic, ne? Jak to najdu teda? Bacha, nějaký červený, no počkej, no nejsme červený. Jo, aha, tady je cesta, no nejsme červený. No jsem zapomněl. Aj, a teď jsou modrý. Tam jste, hajzle, tam jste. Máme si nějaký dub. Jdu dobře? Ne, nejdu dobře. Hajzle. Shit, motherfucker. Mají hláška. Tak, už by se tam mohli být. Už se to nebojí. Už tam pusté, vole. Yes. A tady, tak si dáme půlku. Jdeme na ně. Já nevím, kde tady je postel. Já mě podívám zblízka, ale já ani nevím, jestli vůbec po mně kdyby. Kde by mohl být. Co? Jaký cheater? To je taky cesta. Vůbec nevím. Kudy, zlato. Tady mám zlato, jo. Jaký goldy. Ty máte postel, nebo? Aj. Nevím. Nevím. Jak on nevidí. A ty máte postel. Neříkej to, že to není. Ale tamhle to. To je tady. A už on mě vyhajzl. Aj! Kurva, tak to se nedá. Ale mám kill. Yes, tak, jdeme se sbírat zase to. A možná... To je to. Jo, jasně, dobře. Tak si čorneme si toto. Zaterasíme si postel, když to si jedno. Že kdyby tak, ale... radši. No, jasně, není zaterasovaná, takže ji tady zaterasíme. Je zlepocáme. No, to se podíváme. Jak se trefím, tak... Vole, ten se tam dává, ten. Jo, oni můžou ze zhora ještě, co? Tak, počkejte, už nebudete moc ze zhora chodit hajzlové. Já myslím, že ani na mě útoky nepůjdu, že to bude takový... Ano, myslím, že je mi asi jasný, že prohraju možná. Ale pozor, aby jsem to nezakřil. No jasně, ty... Hajzl, mě nikdy nenechá. Potřebuju aspoň pár železa, děkuju. Potřebuji skopit banění, nějaký kukuj. Ok. Dobře, prý si kopát nebudu. Ale počkat.
Ale oni určitě přežili a půjdou na nás. Takže se tak spodele ještě se budou chtít zahrát, takže koupíme si brnění, nechci boty, nechci černou boty. Tak bereme, tak pojďte, hajno. Červená je tráva, to zpívám. Už já nevím, to nevím zpívat. A jak to, že tady jdu na 60 fps? Asi no, tady kolem nic není, že? Jedem, a kolik žije? Jeden jasně ještě. No. Já jsem tam, abych tam spadnul. Počkat? No? Ne. A taky kdyby, tak já chci k ní čekat. Ty blázen! Co to kurva? OK. To jsem dostal dobře. Shit. Ty vole, vidíš to? Vidíš to, ty debile? Čura. Oh, shit. Jo. Ježišmadoučí, chci plyn, protože OK, no tak si koupíme šíp. Luk, no tak dobré. Teďko si koupím tohle. Koupím, no tak že nejdu doprava. Koupíme, já nevím, mně se zdá, že ten diakrump tady je docela nahoru. Koupím si, jo to brní, já to nevím. Nemám, to si myslím, že to nebude co? Udělí žluzy. Kolik to má? 8. Takže to by mi možná, to mi vyjde možná tak na to. To mi vyjde jenom na... No, yes, tak GG. Co správně napíšu aspoň GG. Yes. Tak. OK. Tak já se s vámi loučím, díky, že jste se pozerali na tohle skurvené video a čusák. Já nebudu kopírovat pozdravit, takže ahoj.